Zdarec! Po dlouhé době jsem se dostal k recenzi téhle klávesnice. Neskutečně jsem si ji zamiloval. Dneska bude jedno video, jak ji můžu ovládat bez použití Asus Armory Crate a co s ní všechno můžu dělat. A můžu toho dělat hodně bez použití Asus Armory Crate. Pojďme na to, co se týká první zad. Jedna poloha vypínače, jsem na bezdrátovým donglu, který je tady magneticky usazený, ale já už ho mám v Macu mrzklej. Tady jsem na vypnuto. Tady jsem na BT. BT, Bluetooth, si vybírám FN890. Mám tři možnosti pro tři zařízení na BT. Vraťme se zpátky na dongle. Tady mám USB-C. Ta klávesnice je neskutečně těžká, neskutečně, neskutečně těžká. Co se mně líbí? Hele, ať si tady necvakám zbytečně do počítače něco. Nožičky. Silikonovaný. Dvě pozice výšky. Za mě OK. Není to low profilovka, je to poměrně jako vysoká klávesnice, plnotučná, byť teda jako plnotučná na výšku, jinak je v 96% ořezu. Má k sobě armrest. A má k sobě ještě jiný mezerník. A takže ten mezerník patří takhle. Ten mezerník je vyšší a je prosvícený. Ale mě osobně ten mezerník moc nesedí, protože jak je vyšší a já něco hraju a mám třeba něco na klávese V a podobně, mám tendence mačkat i ten mezerník, takže mi vyzvýhovuje tady ten nižší, který je krásně ještě zaúhlovaný pro palec. Jo, má trošičku jiný úhel než ostatní klávesy a má svůj unašeč stejně jako ostatní velký klávesy. Takže mezerník zatím dáváme bokem. Tady proběhla v chatu ještě hláška, dej ten mezerník správně, on by měl být takhle. Ale mě při hraní takhle jsem na hraně, no tak, takhle jsem na hraně toho mezerníku. Jo? Není mě to úplně pohodlný, ale když ten mezerník fakt otočím, Tak mě při tom hraní ta ruka sedí krásně na plocho na tom mezerníku. Je to mnohem pohodlnější. Fakt, když si ho nechám takhle, tak je to mnohem pohodlnější a nemlátím do hrany toho mezerníku, ale jsem na, na té plošce toho mezerníku. Proto ho mám tak, jak ho mám. No a nakonec, když to jde, tak proč ne, že jo? Je to pohodlnější i s tím armrestem, což prostě přesně na plošce toho mezerníku. Je mi to fakt takhle spohodlnější, i když by měl být správně obráceně. OK, nepodařilo se mi zjistit, jakou má kapacitu, což je trošičku škoda, ale vydrží opravdu hodně dlouho na jedno nabití. Pojďme ji teda zapnout. Začneme touhle sekcí, která je multifunkční a dá se ještě dál donastavit. Ovládání hlasitosti, super. Ovládání multimédií, next, previous a... Play, pauze, bylo to slyšet. Další, ovládání intenzity podsvícení. Zapnout, vypnout podsvícení. A další je potom ovládání scrollingu. Takže to normální scrollovací kolečko. Což znamená, že když jsem třeba tady na stránce Asus, tak si můžu scrollovat. Super. Zároveň s tím můžu ovládat intenzitu podsvícení skrze VFN a šipku nahoru a dolů. Zároveň s tím šipka doleva doprava mi vybírá efekty. A zase s intenzitou. Jo? Další zkratky. FN 1, 2, 3, 4, 5, 6 jsou makra. Já už se můžu vrátit, protože tady tu multimediální část nebudeme potřebovat. Takže FN 1, 2, 3, 4, 5, 6 jsou makra. Makro si nastavím tak, že zmášnu FN a ALT, levý ALT, Plap, do nahrávacího režimu, naťukám makro, Fn a Alt, ukončím nahrávání a Fn a číslo 1 až 6, přiřadím makro. Perfektní, jednoduchý, v pohodě, simple. Fn a vidím stav nabití baterky, Fn a minus, jo? Fn, print screen a potom další různý funkce. Je toho přiřazenýho povícero a opravdu si tu klávesnici můžu pro sebe docela dost přizpůsobit bez toho, že bych potřeboval Asus Armoury Crate. Co mě docela fascinuje na té klávesnici v prvé řadě, nemá český popisky. Mně osobně je to jedno, píšu po slepu. Spousta lidí si stěžuje, že se jim na té klávesnici nepíše dobře. Že má takový kolípkový tlačítka, jo, že jsou takový jako a že jim to úplně napsaní nesedí. Za mě napsaní poměrně příjemný, pohodlný, v pohodě, je to dost o zvyku, je to vždycky hrozně moc o zvyku. Ale drží se standardních rozměrů, takže se na ní píše docela fajn a cajk. Já píšu třema prstama a třema prstama, konkrétně takhle mám já prstoklad, maličky vynechávám. Zvládám psát v pohodě poslepu roky a roky praxe. Jo, já vím, že je to špatně, že bych takhle psát neměl, ale prostě takhle spíšu. Co se týká samotných kláves, docela mě fascinuje to, že jsou průsvitné, tak mají double shot. Wow, úlet. Dostanete vytahovací nástroj a máte možnost si i vyměnit mikrospínače. Takže opravdu double shot tlačítko. To mě neskutečně fascinuje. Pojďme ven s mikrospínačem. Vydal bych to, ale vytahovák to nezvládá. <laughs> Normálně to vytahovák nezvládá. Každopádně budete mi muset věřit. <laughs> Budete mi fakt muset věřit, že uh, se spínače dají vyměnit, mají poměrně příjemný, měkký chod a celková síla 53 gramů je za mě docela oK. Uh, já nechápu, že to prostě nejde vyndat. Ještě teda jednu věc. Pojďme se na to podívat. Já tu klávesnici vypnu, ať tady neběhám po té stránce. No a já fakt bych nečekal, že na tom zmrším vytahovák. Z jedné části mě tady zůstal. Pojď sem, ty jít ven. Mezerník má svůj unašeč. Láhop. A má svý podsvícení. Což třeba vzorna v tomto případě já úplně nechápu, protože tahle ta klávesa, je úplně mikroskopicky průsvitná, ale když tam dám tuhle, Pojďme se na to podívat. Dáme ji tam bez unašečů, bez ničeho. Tohle se mně neskutečně líbí. To prosvícení toho mezerníku. Je prostě fenomenální. Je úžasný. To bylo jen pro demonstraci. Tady mám ten průsvit strašně malinký. Klap-klap. Jsem zasednutý. Hlučnost té klávesnice. Zase vypneme ji, ať tady neskáču po stránkách. Líbí se mně, jak málo hlučný jsou klávesy. To je fenomenální paráda. To mě sedí, to je takový příjemný měkký chod. Mám tady konkurenční klávesnici, nebudu ji ukazovat. Ta umí být hlučnější. Toto je fakt za mě takový příjemný doset v rámci toho normálního psaní. Já mám pocit, že první musím na tu klávesu trošičku vyvinout tlak a pak jako kdyby sama spadne. Jo? Mezerník. Je trošičku hlučnější. Ale s tím se dá pracovat. To dopromáznout. rozumíme si, zapracovat si s tím, pohrát si s tím. E, to je asi všechno, co bych teď aktuálně k té klávesnici mohl říct. Líbí se mi ta životnost na jedno nabití. Vzorovací frekvence v rámci USBčka 1000 Hz. Mohlo by být víc, některé klávesnice pro gamersky mají 2000 Hz, ale zase o to rychlejc potom odejde baterka 1000 Hz, což znamená 1000 odezev za vteřinu, si myslím, že je v rámci klávesnice víc než dostačující. Ke klávesnici dostanu dvoumetrový USB kabel a čtu tady zrovna na webu, jakože Windows 11 operační systém Provoz na Macu zvládá, jenom je potřeba potom donastavit pár drobností a bohužel Asus, a za to je musím zase zhejtit, pořád ještě nepodporuje meka se svým ROG Armory Crate. Proč? Proč? Spousta pro gamerských značek, jako je Logitech nebo Corsair, podporují meka. Proč ho nepodporuje Asus? Protože tahle klávesnice by pro mě byla jinak absolutně fantastická, kdybych si ji mohl donastavit podle svýho. Nemůžu. Poslední věc, kterou zmíním, když přepnu na Bluetooth a jedu v rámci Bluetooth režimu, je to Bluetooth 5.1. Můj názor na tuhletu klávesnici. Jedna z mála klávesnic od Asusu, kterou miluju. Obrovsky se mně líbí, obrovsky dobře se s ní pracuje, nejezdí po stole. To jsou ty základní nožičky. Když to dám na ty zvednutý nožičky, pořád zajk. Když tam mám ty střední nožičky, příjemný, pořád cítím odpor a nemá tendence mi ucukávat pod prstama, nemá tendence mi odjíždět někam pryč. Uh, delší psaní na té vysoké klávesnici bez armrestu je o karpáli. Jo, je vidět, že ten klo je tady dost vysoký, není to úplně ono, takže doporučuji používat armrest, který je magnetický, klap, krásně se mě přichytí a já mám srovnaný level a můžu absolutně v pohodě a pohodlně fungovat. Mám jí rád, mám jí hodně rád. A upřímně mám asi dvě klávesnice, které jsou moje must have. Tahle tak ním patří a mám s tím už takový trošičku dilema, abych tady neměl milion klávesnic sbírku a pak nevěděl, na čem psát a přehazovat to a chápeme se. Jo, ale tohle je do velmi zábavná klávesnice, která reaguje rychle a i když se hodí třeba do power save režimu, tak nemusím dvakrát nakliknout mezerník, aby se mě nastartovala a teda a ještě jednu věc obrovsky cením a tentokrát uh, zdrbu jinou značku. I v ořezovce je tady to patrný oddělení jednotlivých sekcí. Takže, když například píšu a chci chytit shift, nechytím šipku, já vím, že bych to neměl dělat, ale jedna z mých velmi oblíbených klávesnic je Nufi. Tato oddělení nemá. Absolutně není problém chytit šipku nebo s entrem chytit šipku nebo cokoliv jiného, protože to prostě nemá oddělený. Tady u toho Asuse to neskutečně cením. Obrovsky to cením, protože tady prostě cítím tu proluku, cítím tu mezeru. Samozřejmě značky pro psaní na F a na J jsou default. To je normální. Ale dvojitý Včko má malej dublík kvůli správnému posazení na ASDV. To se mně strašně líbí. Tady je malej dublík. To je správná vychytanost. Protože takhle víme, že ta klávesnice se vysloveně směřuje na hráče. Jsem si jistý. Pod tímhletím prstem cítím 2 absolutně fantastický. To jsou takový malý, drobný vychytávky, které mě na té klávesnici neuvěřitelně baví. A celek... Wow. Takhle je to asi po dvou týdnech užívání. Jsem v půlce kapacity, jo. To není žádný tady za dva dny nebo něco. To je neskutečný nářez. A obrovský zábavný nářez. Te klávesnici opravdu nic moc extrémního vyčíst nejde. Je hráčská, je zábavná. Nevím, jestli bych ji volil jako přenosnou klávesnici do batohu, kvůli tomu, jak je těžká. Ale ke kompu sedí a mě tyhle ty 96 ořezy neskutečně vyhovují. Tady je navíc opravdu jako volený ten rozumný přístup k ergonomii, ke smyslu užívání, aby nedocházelo k nějakým překlikům, posunům já nevím k čemu všemu. Toto je, tady, tady to vymezení prostoru je věc, kterou já neskutečně cením. Neskutečně cením a neskutečně respektuju. To mě fakt baví. Paráda. Já téhle klávesnici můžu dát jenom velikánský palec nahoru. Doslova do první Asus klávesnice, která mě baví se vším všudy. Absolutně se vším všudy. Dejte mě vy do komentářů vědět, co si o ní myslíte, jestli se vám líbí, nelíbí, zajímá, nezajímá, jestli máte vyzkoušenou, je dobrá nebo je úplně na A vydržte na ladění, protože příště se půjdeme podívat, jak si tuhle tu klávesnici nastavím v Asus Armory Crate. Díky za to, dejte odběr, dejte like a sdílejte tohleto video, budu obrovský moc rád. Přijďte za náma live na Twitch si a čekněte mi kofí. Předem díky za každou podporu a se s váma loučím. Užívejte si život, rozmazlujte se buďte zdraví a buďte v pohodě. Jo a díky Asusům za tenhle ten dárek. Díky moc. Fakt mě to baví. Fakt mě to baví. Je to taková srdcovečka prostě. První Asus klávesnice, která je absolutně neskutečná. Čau.